že za dezinformátora je označen člověk, který velmi upřímně věří tomu, co říká a tu informaci šíří s nějakým jako vnitřním přesvědčením toho, že vlastně dělá dobro a že on třeba je ten, který pracuje na usmíření toho národa, protože se snaží probudit své spoluobčany k té pravdě, kterou oni nevidí. A tam si myslím, že vlastně ta motivace k tomu, proč to ten člověk dělá, je ta to hlavní dělítko, kdybychom měli říkat, co je a co není dezinformace, ale tohle je zároveň hrozně složitý úkol, protože to je něco, co my žádnou regulací zhora nikdy vlastně nemůžeme zjistit. Takže se obávám, že tahle moje odpověď není úplně uspokojivá. Tomáš, Vašek? Tak já to zkusím nějak, zareaguju tady na pana profesora Přibáně, který mluvil o té lži. A rovnou to spojím s vámi, když jste řekla o tom, že to je úmyslně vytvořená informace, která vlastně není pravdivá a která sleduje nějaký cíl. Ty cíle jsou v zásadě vždycky tři. Buď vytvořit nějaký pocit strachu, nebo vytvořit nějaký pocit vzteku, anebo získat velký počet kliknutí. No, to je vlastně to, co tam jako hraje tu roli. A já si myslím, že my musíme ani ne tak jako regulovat tyhle ty věci, i když třeba by se mnou nesouhlasil pan Vrábel, který se tím zabývá a těmi dezinformacemi velmi intenzivně, ale musíme naučit se vlastně k ním postavit. My musíme dokázat, aby kdokoliv se dostane k dezinformaci, tak aby uměl argumentovat. A tady se dostáváme k velkému problému, a to je, jaká je výuka vlastně lidí k tomu samostatnému myšlení. My jsme si zvykli na to a spolehli jsme se na to, že přírodní vědy nám dávají fakta a že my se na ty fakta můžeme spolehnout. A tak podle toho třeba přírodní vědy učíme. My říkáme, takováhle je prostě váha vody a tady je prostě nějaká rozpustnost a basta. Ale najednou zjišťujeme, že někdo může přijít a řekne, to není pravda. Jo? Voda ta prostě funguje jinak. A my s tím neumíme pracovat. My mnohem víc musíme naučit mladí lidi tu vědeckou metodu myšlení. To, že vlastně dokážou argumentovat, to, že si dokáží vytvářet svůj názor na základě faktu a ty fakta skutečně sdělit a propojit do logických celků. V tu chvíli ta dezinformace ztrácí sílu, protože když mi někdo přijde a řekne mi nějaký nesmysl, jo, a řekne mi, hele, prosím tě, ten COVID, to způsobují ty 5G sítě, tak já prostě, když budu dobře jako vybavený argumentačně, tak řeknu, prosím tě, a jak? No, to by mě zajímalo. No, a on řekne, no nevážně, vědci to vyzkoumali. Jaký? No, kde to je? Kde ta informace je? A když se s tím naučíme pracovat, tak vlastně snížíme ten vliv těch dezinformací a myslím si, že pak to bude lepší. Se vyprovokoval obrovské množství dalších odpovědí. Tereza, popřípadě Anna. Jo, já bych jenom navázala na to, co myslím velmi správně říkala Marie Heřmanová, že bych apelovala na to, aby jsme si dávali pozor, abychom příliš rychle neoznačili něco za dezinformaci. To si myslím, že se ve veřejném prostoru skutečně děje. A že velmi často opravdu označujeme za dezinformaci obavy anebo odlišné názory. A to je něco, co je, vy jste mluvil o argumentační technice, tak to je prostě faul. Mm-hmm. A taky teda musím říct, že během pandemie jsme měli opravdu vědu v přímém přenosu a ono se tam často jako informace měnily v dezinformace a naopak. A já ještě sleduju často teda německý média a co bylo označováno v německých médiích za dezinformace se poněkud lišilo od toho, co se v českých médiích označovalo za dezinformace. Takže já bych jako byla velmi obezřetná vůči tomuto termínu a pochopitelně jako musíme si ověřovat informace, jak vy jste říkala, ale oni ty informace už vždycky a data a fakta jsou také, vždycky dávají smysl jenom už v nějakém rámci. Jo. Takže tam už zase potřebujete k tomu něco už opravdu hodně vědět. Takže je to jako složitý problém, co je to informace a dezinformace a myslím si, že předčasně na to často v médiích odpovídáme. Anna Durnová. Já bych té diskuzi vlastně chtěla ještě doplnit nebo ji nějak jako rozvrstvit do toho, že na jedné straně máme to technické, tu technickou možnost šíření dezinformací a jejich publikování. Pak máme tu argumentační složku toho, jak se s tím vlastně vypořádat a jak jako kdyby dokázat tomu protivníkovi, že nemá pravdu. Ale pak mě tam do toho ještě vstupuje i to, co říkal kolega ohledně těch příběhů, že mě vždycky i zajímá to sociologické pozadí, chcete-li, proč ti lidé tomuhle příběhu věří. Co za
příběh se za tou dezinformací schovává a proč lidé tomu věří. Dost často jsou to předsudky, nebo nějaké symboly, nebo nějaká velká vyprávění o tom, jaká věda je. A ať se nám to líbí nebo ne, tak velká část třeba například těch konspiračních teorií, které se vyvíjely proti vědeckému poznání, tak vychází i z toho, že i věda má ve své historii bohužel případy, kdy se nejenom mýlila, ale kdy i ubližovala slabším a marginalizovaným skupinám, kdy dělala třeba nepřípustné lékařské pokusy. Což je něco, co nás vlastně zase vede k tomu usmíření. Mm-hmm. Protože nás to vede k tomu, jak se vypořádat s tou, vy jste mluvil o té vy jste mluvil vlastně o tom, že se s tím musíme nějak jako vypořádat. A teď my máme vlastně nějakou jako ambivalentnost té vědy a té nejistoty, kterou jsme viděli během toho covidu. A my se s ní musíme naučit pracovat. A zároveň se musíme naučit pracovat s tou různorodostí v té demokratické společnosti. A mně přijde, že to usmíření, o kterém se tady vlastně bavíme, tak není nějaké, že všichni dneska si tady potřeseme rukama a zjistíme, že máme jeden názor a jednu pravdu, ale že přijmeme, že jsme lidé různých zkušeností, lidé různých emocí, lidé různých možností a že jsme spolu schopni existovat. Ať už je to národ, nebo globální společnost, nebo určitá společenská skupina, že jsme schopni tolerovat tu různorodost, že jsme schopni si nastavit hranice, dokdy to ještě jde a dokdy to nejde, že můžu chodit nakupovat chleba k sousedovi a on může volit jinou politickou stranu a je mi to úplně jedno. Ale v momentě, kdy mi řekne, že si mám sundat tu roušku, jinak mě neobslouží, tak máme problém. Jo, tak tam si myslím, že i potřebujeme vlastně se stavit u toho pojmu usmíření a ty dezinformace nám to hezky nabízejí. Že vlastně nejde o to, abychom se shodli na jedné pravdě, ale abychom přijali tu různorodost a nastavili si hranice, kdy nás co omezuje a jak jsme spolu vlastně schopni existovat. Jsi spokojen? Další dotaz. Vyvolalo takovou diskuzi. My děkujeme za tu otázku, která ji vyprovokovala. Další otázka. Dobrý večer. Dobrý večer. Mé jméno je Jakub Lang. Jsem z gymnázia Bruntále. Mám otázku pana Petráčka, také ostatní. Takže co si myslíte, že by mohlo český národ, či společnost, který je rozdělený po covidu, či válce a s tím spojenými problémy spojit? Pane profesore Petráčku. Já jenom ještě naruším tu původní jednotu, jak jste volili po jakém tom přístupu laissez-faire. Já myslím, že demokratický stát by měl mít dostatek sebevědomí, aby třeba když jsou dezinformační weby, takže by měl mít odvahu a sebevědomí je prostě vypnout. Navíc nějakého jako dlouhodobě nejistého financování, u kterého hodně pravděpodobné, že to je jako cílevědomá sná tu společnost rozeštvat. Já mě dostat překvapuje, že elity českého státu nemají potřebu nic udělat s těmi řetězovými maily. Jste sami mluvili o tom, že zvlášť ta starší generace je ohrožená strašně tímhletím předáváním a chybí jakoby vůle nebo se s tím poprat a nějak se tomu postavit. To si myslím, že by bylo. Protože, a to jsem udělal takový okliku, protože moc nevím, co bych vám na to řekl, na tu otázku. Co by mohlo být tím příběhem? To je dlouhodobá práce. To je dlouhodobá práce a mohlo by to být zase se vrátím k té myšlence, mít takovou sadu jako velkých příběhů. My jako Češi máme takovou zvláštní povahu, že když je nějaká postava z českých dějin, která by mohla být tímhletím nějakým svorníkem nebo nějakým tím identifikačním prvkem, možná Karol IV. Tak jako fungoval, že to jste si možná všimli, v roce 2016, když bylo to velké karlovské výročí, tak to vypuklo úplně takový celonárodní běsnění okolo Karla IV. A vlastně to bylo úplně iracionální, protože ten rok byly další dvě významné výročí, dvou významných českých panovníků, po kterých neštěk ani pes. A Karol IV. Člověk, aby se bál otevřít konzervu, aby na něj nevyskočil Karol IV., jak se kdysi říkalo o Leninovi a o slavách Lenina. Ale kdybychom měli prostě sadu těchto příběhů, tak to by nějak dlouhodobě mohlo fungovat jako jednak jako příklady nějakých postojů a jednak jako vytvoření toho společného pojmového, symbolického a hodnotového hřiště, kde můžeme o nich diskutovat, ale víme všichni, o čem mluvíme. Jiří Přibán. Já mám třeba tu zkušenost dlouhodobou, že žiju v zahraničí, ale samozřejmě to češství v sobě nějak mám a není to jenom otázka příběhu, ale je to také otázka toho, té sounáležitosti k určitému společenství a teď jde otázka, jak teda to společenství vnímáme. Já bych tam možná ani neviděl tolik Karla IV.,
ale já bych tam třeba viděl Otu Wichterleho, Antonína Holého, české vědce, kteří skutečně přispěli k něčemu, co ten národ přesahuje, ale přesto to dokázali z této krajiny, z tohoto vzdělání a z této země. Viděl bych tam určitě spisovatele slavné, Bohumila Hrabala. Jo? Viděl bych tam slavné hudebníky a je zajímavé, když žijete ve dvou malých národech, Češi nebo Velšané, jak je pro ty národy důležitá kultura, jazyk, hudba. Takže mimochodem Velšská národní opera má za hudebního ředitele Tomáše Hanuse z Brna. Jo? Takže to, co nás spojuje jako národ, to není nutně jenom příběh, to jsou také vlastně ty kulturní artefakty. Takže my nemáme být hrdí na to, že jsme Češi, protože to, co nás dělá Čechy, to jsou ti konkrétní lidé, kteří něčím vynikají a kteří pro nás mohou být také vzorem. Jo? A teďka je otázka, jaké ty vzory chceme.